mluvili jsme o tom, že v projektu Prostor se představí také řada mladých skupin. Právě jednou z nich je skupina Sundrive. Teď tady nově vítám také člena této kapely i mého kolegu tady v televizi Metropol, Ondřeje Mažíka. Ahoj. Ahoj, čau. Ondro, ty jsi frontmanem kapely Sundrive. My se dostaneme k vašemu koncertu, který proběhne vlastně tuším 26. Ale možná teď ještě se budeme věnovat neděli, protože ta je také velmi důležitá, protože i tam bude nějakým způsobem figurovat jedna z našich kolegyň. A to díky dokumentu, který se jmenuje Dokument pro lidi. Přesně tak, je to film Dokument pro lidi a je to v rámci Kina Prostor. A vlastně tenhle ten dokument je pohled jakoby sonda do současné společnosti a je to braný z pohledu toho, že vlastně ty umělkyně chtějí vlastně nějakým způsobem zobrazit dnešní dobu pomocí tetování. A různě jakoby se ptají lidí, řekněme umělců, filozofů, dokumentaristů, lidí, kteří jsou jakoby v dění jakoby veřejným, se ptají na to, jaká je ta dnešní doba a chtějí jakoby to zobrazit pomocí tetování, ať už na sobě nebo na někom, dokonce se ptají teda i tatérů, co si lidi nechávají vytetovat. A vlastně proběhne teda tenhle ten dokument a potom bude následná diskuze. Bude tam teda Liliana, která vlastně je spoluautorka toho dokumentu. Bude tam Václav Bělehradský, který je filozofem a popovídá jakoby o té současné společnosti, o současném stavu společnosti, řekněme. A potom tam bude ještě Tatér, který bude zase říkat o tom, jak si, co se nechává tetovat v dnešní době a tak. Takže to bude taková akce nejenom pro intelektuály, i pro ty, kteří mají rádi tetování, taková směska. No, ono je to zajímavé právě v tom, že vlastně se tam mísí jakoby pohled filozofický, řekněme, nebo psychologický na současnou společnost s tím tetováním a s tím, že vlastně je to trendy jakoby se nechat tetovat. Takže to je zajímavé v tom dokumentu, že se tak jakoby zajímavě skloubí. To spojení. Tak pojďme konečně na kapelu Sundrive a na koncert 26. prosince. Tak Ondro, pojď možná divákům vůbec představit vaši kapelu, co všechno hrajete, na co se zaměřujete. Tak my hrajeme takový pop rock. Říkáme tomu tvrdší pop rock, ale nevím, jako, jestli se to takhle dá říct. A mně se líbí jedna věc, mně se líbí to, že prostě, když jsme začínali s tou kapelou, tak když kluci přišli, tak každý hrál něco jiného. Tím pádem, když se to slezlo, tak každý do toho dal něco svého, každý vymyslel něco a z každého stylu přišlo něco a z toho se seskládalo to, co hrajeme. Z začátku jsme ještě jako úplně nevěděli, co budeme hrát. Byla to taková jakože rozjížděčka, tak to je po každý, že u každý kapely. A teď bych se dovolil říct teda jakože, že už konečně jako jsme narazili na nějaký směr, který asi budeme chtít dělat. No. Našli jste svoji cestu. Asi. Tak a co zazní konkrétně na koncertě? Co no, tam tak myslím, že už jedna písnička už je taková jako známější, která už je taková profláklá. Váš hit. Také hit, řekl bych, že je hit možná. A je velice dobrá. Děkuji. A zazní asi tak 10 songů, 9 songů plus nějaký intra, plus něco ještě budeme dodělávat, nějaký překvápka a takové věci, no. Kolik vás je dohromady v kapele? Pět kluků a normálně, jak jsi říkal, že jste se postupně krásně sladili, takže když vymýšlíte třeba písničky, tak dochází tam k nějakým třeba diskuzím, kdy trošku je to někdy na ostří? No. To dochází docela často právě, jo. Ale to spíš jako takový technický věc, tam řešíme, jako ne u těch písniček, to tam má hlavní slovo jeden kluk. Člen kapely, který chodí na konzervatoř a ten jako si opravdu vždycky řízne, že prostě to tak musí být a bude to. A hlavně ty songy vymýšlí on, takže my ani nemáme právo mu do toho něco říkat, že jo. Jako řekne mu, že takhle ne, třeba on si to promyslí, řekne jo, dobrý, buď to zkusíme takhle jinak, nebo řekne, že ne. Že spíš to vymýšlí on. Pane Čišku, jak jste přišel na Sundrive? No, na ty jsem přišel taky přes Liliana. Je to tak? A hlavně tohle je jakoby první akce, takže já se snažím kolem sebe budovat prostě lidi, kteří by nějakým způsobem chtěli fungovat a ve chvíli, kdy zjistím, že jakoby to klape a že prostě je příjemná spolupráce, tak pak je pozvu na další akci a tak. A vlastně takhle si myslím, že by to mělo fungovat a chci prostě kolem sebe shromažďovat mladý umělce, mladý lidi, kteří by nějakým způsobem měli jakoby v tom figurovat. No, já ještě řeknu k tomu 26., tak ještě před kapelkou bude workshop a přednáška praktická lekce,
která se bude věnovat konopí. Ale ne konopí, řekněme, užitkovému. Teď jsem se do toho krásně zamotal. Řekněme, konopí, právě technickému konopí z toho pohledu, že se z něj vyrábí oblečení, dokonce se dá použít i na vaření, není tam žádný vedlejší účinek. A vlastně celá ta přednáška bude právě o popularizaci jakoby konopí jako rostliny na mnoho různých použití. A co jste si připravili, abychom ještě stačili probrat na samý závěr vlastně této akce několika dení? Po 26. bude závěrečný den akce, čtvrtek 27. a odpoledne bude opět kino, bude tam film Občan K, dokument od skupiny Stohoven, a následně opět bude diskuze s tvůrci, to znamená, že tam dorazí režisér, dorazí tam umělci z této skupiny. A od 8 hodin bude oficiální zakončení a bude závěrečná party, kde opět vystoupí kapela a následně DJ. Kapelka se jmenuje Chamber Orchestra, už řekněme je poměrně známá, a následuje potom DJ Sestra. Ono je toho opravdu spousta, možná ještě na závěr řekněme webové stránky, kde se lidi můžou podívat na konkrétní určitě, program. Určitě, my prakticky tohle to komunikujeme jenom přes Facebook. A facebookové stránky jsou facebook.com/projekt.prostor. Takže takhle jednoduše, když se zadá prostor nebo projekt prostor, tak by to mělo všichni najít na Facebooku. Abych teda všechny zmínil, jestli můžu, tak taky když jsme u těch stránkách, tak bych zmínil Benzone, samozřejmě Benzone jsme. A jsme na Facebooku Sundrive Official. Super. Tak pánové, já vám děkuji za to, že jste Bobar přišli do Pražského expresu. Pozvali jste vlastně naše diváky na celou akci, hlavně na koncert kapely Sundrive. On to i tobě díky. Taky děkujeme. Tak a teď pro vás, pro diváky, dopravní informace, kdyby vás zajímaly. No a pokud chcete vidět, jaké bude počasí, tak rovněž.